Soudruzi, jste členové strany. A strana má právo vědět o vás naprosto všechno. Kdo jste? Zdravím, Adam. Se známe? Co děláte? Já nic nedělám. Teď právě. A kde se zrovna nacházíte? Podle zákona půjdete s námi. My víme všetko. Uteďme odtiaľto. Buď ticha, sakra. Rusi odtiaľto nikdy neodídu. Odborníky jako ty budeme potřebovat. Sľubujem, že zachovám služobné tajomstvo a za žiadnych okolností sa o ňom nezmienim ani pred úradmi, súdmi či rodinnými príslušníkmi. Jste nový? No, dostali sme byt. Služobný, čo? Ty pre koho robíš? Co tam vůbec děláte? Hovno máte! My musíme najít a usvědčit ještě předtím, než to udělají. A hlavně musíme zjistit způsob, jak to dostávají ven. Majetek po emigrantech propadá ve prospěch státu. Ja sa ich bojím. Odíď od nich. To už nejde. Já jsem si je nevybral. Oni si vybrali mě.